Jak se to poslouchá, Jan Kolařík versus HC Slezan Opava 3-1? Tak to je určitě z nadsázku, já si nemyslím, že... Samozřejmě dal jsem 3 góly ze 3, ale měli jsme tam mnoho šancí, už ta přesilovka 5-3 první měla být využitá, samozřejmě pak měla Opava. Je to hezké dát 3 góly, hlavně, že jsme vyhráli vedem 2-1 a jedeme tu sérii ukončit do bavy. Tu nadsázku si pochopil, ale já jsem přesto chtěl u toho ještě chvilku zůstat, narážím na poslední třetinu v Opavě, kterou si vzhledem k tomu překvapení všech v podstatě proseděl, ani si, pokud mám správné informace, nehrál v té třetí třetině. Chcete jako komentář, jo? Tak no. To si musíte zeptat trenéra, proč mě nestaví. Já si jsem si nevybudoval moc dobrou pozici a nevím, prostě proseděl jsem poslední třetinu v prvním zápase i ve druhém zápase, to není otázka pro mě. Trenéra se na to zeptám, spíš by mě zajímal tvůj pocit osobní hráče, který v podstatě je tady nejlepším střelcem a teď nemám přesné statistiky u sebe, ale jako posílá famózní výkony letos a přesto. Samozřejmě řeknu to obecně, každý hráč chce hrát co nejvíce. Základní čas si myslím, že se mi docela povedla, začal playoff. Samozřejmě, že jsem chtěl hrát víc, ale je důležité, aby postoupil tým, vedeme 2-1 na zápasy a doufám, že můj ice tam se zvětší. Celou tu dobu se omílala úspěšnost opavských přesilovek, která byla až do dnešního zápasu enormní. I teď tam Opava měla 2 víc než minutu dlouhé přesilovky 5-3. Vy jste je přesto ubránili. Změnilo se něco v té vaší obraně, nebo už jste je trošku přečetli, nebo jste jenom odstranili ty individuální chyby, které v tom bránění přesilovek byly? Samozřejmě v té Opavě ten výkon nebyl zdaleka tak dobrý jako dneska. Chtěli jsme hrát aktivně ten druhý zápas, nevím, jestli jsme byli uspokojení, nebo čím to bylo. Oni nám dali první 2 góly z přesilovky, ale nebyly to klasické góly, střela od beka a gól. Byli dvakrát, hráč byl vlastně sám před brankou a na tom jsme zapracovali, ten nám řekl nějaké novinky v oslabení a dneska si myslím, že jsme to bránili perfektně, až v té 57. minutě jsme potom dostali gól. No. Naopak, i vy jste se dneska dokázali prosazovat z přesilovek, tak nějaká změna, anebo je to prostě jenom hokej a přišlo to tak? Tak samozřejmě některé pětky mají něco sehrané, naše pětka hraje, že dáváme na beky, střílíme, chodíme do tlaku a tam je pěkně Saša Hagegi viděl na druhé tyčce a to se těžko trefuje a povedlo se mi to trefit z jedničky, když to nešlo do branky, ale golman si to tam srazil, takže... Já ještě jednou větou zůstanu u těch opavských přesilovek. Je tam velký respekt k tomu proměňování těch jejich početních výhod, nebo ne? Narážím teď vyloženě třeba na první přesilovku utkání, kdy tam Chalupa v 9. minutě dal tyčku, zas tam zůstal v podstatě skoro sám. Samozřejmě po tom druhém zápase oni byli trošičku psychicky nahoře, dá se říct, protože všichni diváci i my jsme čekali, že ten zápas v Opavě odehráme líp, takže oni měli takovou tu psychickou výhodu, my jsme se potřebovali do toho zápasu dostat. Hra dobře zezadu, ze začátku, oni tam měli nějaké šance, ale potom se ta hra dozadu zlepšila a potom jsme dali první gól a oni víceméně, dá se říct, se k nám dostávali těžko, neměli žádné vyložené šance. Potom jsme dali 2-0, 3-0, takže hlavně jejich hrozba je Galvas a ten si myslím, že se ke střelám dneska moc nedostal, takže dobře odehráno. Jak prožívají hráči na ledě to, že je to v podstatě dlouhou dobu jenom o gol, takhle klíčový zápas, kdy jeden z týmů se zákonitě musí dostat k tomu postupovému matchbolu? Fanoušci ti se nedokážou třeba převtělit do kůže hráčů, kteří ví, že dejme tomu v ten moment na to nemají nebo nemohli udělat víc. Jak to prožívá hráč? Tak samozřejmě pro nás ne, že by to bylo deprimující, ale myslím si, že jsme měli víc ze hry a už jsme čekali, že ten druhý gol uklidňující prostě musí přijít. Měli jsme tlak a samozřejmě 1-0 je takové ošemetné, že dostanete náhodný gól a potom se jde do prodloužení, může se stát cokoliv. Náhodou bychom to prohráli, bychom do Opavy, takže myslím si, že ten gól na 2-0 nás hodně uklidnil. Dobrá, Honzo, díky moc a doufám, že se v neděli neuvidíme. Jo, díky.